Dámy a pánové, naším dalším hostem je Věra Kameničková. Dobrý večer. Tak paní Kameničková, v úvodu byste měla říct, jak jste se sem vlastně dostala? No, já jsem vás poslouchala v rádiu. Zavolala jste do rádia? Já vás poslouchám jako každý ráno, když mám čas. Jo, ano. Vaší blondýnou. No a jak jste měl ten hodinový pořád? Živej ten. A paní Kameničková zavolala, kdy ji pozvu do show. A já jsem říkal, že zatím nevím, ale... jestli jako se na to cítí a jestli bude zábavná, a řekla jistě, tak já jsem řekl, že to tady dám Simoně, která dělá hosty, a Simoně jsem to předal, oni se nějak domlouvali, ale já už to pak nesleduju, já na hosty nemám skoro žádný vliv. A po roce jsme dělali znovu na frekvenci, tenhle živej ten, a paní Kameničková volala znova, kdy to bude teda. Tak až dneska na to došlo, tak vás tady srdečně vítám. Mohla bych jednak... Jsem ráda, že jste mě pozval a ráda bych pozdravila všechny diváky a myslím, že bychom mohli strávit docela příjemný chvilky. Jo, paní Kameničková je takovýhle profesionál. Že nám řekla, že jsi. No, koukám, že jste Kramži, přinesla víno. Já jsem vám to slíbila. Jo. Neslíbila jsem víno, pozor. Já jsem slíbila dáreček. Dáreček. No. Dáreček, protože jsem viděla, že přece jenom vždycky někdo něco přinese. No tak to víte, zadarmo to není. Ale já nejsem zpěvačka, takže CDčko nemám. A tak jsem přemýšlela, no já už asi zpívat nebudu. Ne. Já měla záněr hlasivek a to už nedám. Ale já taky přemýšlela jsem a vymyslela jsem něco pro vás. No. Takže, abyste měl vzpomínku teda na moji osobu. Ano. Takže... Já jsem se za Svobodna jmenovala Vinická. Vinická. Ano. Čeština je krásný jazyk, jo, protože se to odvodilo od slova vinice. Ano, to je mi jasný. Ale vinice, no není. Vinice, jak to, že ne? Vinice může být žena provinilá, ale no. Taky vina vinice, kde se pěstuje réva. V tom je krásný český jazyk. To je prostě... Takže jsme si i udělali malý kurz. Protože jsem byla vinická, tak jsem vám přinesla, vy jste přinesla lahvinku vína. To je ale moc dobrý víno, no. A... výborný víno. To je vidět, že máte dobrý vkus. Tak když už člověk pije, tak to má být dobrý. Ale no, tak další dobře, věc tak je ta, že jsem se provdala. Jak provdala? Se... No, jako už dřív? Ne, byla jsem vinická. Jo, takhle, vy to berete od toho... Já chci zdůvodnit ten dárek. Rozená jste byla vinická a pak jste se... Provdala. Typuju, že jste si vzala pana Kamenička. Kameničku. Kameničku? On je s měkkým krátkým, pozor. Měkký krátký? Paní Věro, neudělala jste mu dobrou službu. Pozor, on je s měkkým krátkým. Ale já nebudu teď moc jít domů. No naopak, budete muset jít domů utěšovat. Tak se vrátím k tomu mýmu dárečku. Ano. Takže protože jsem Kameničková, s měkkým krátkým, tak jsem vám tady přinesla kámen. Ano, tvrdý kámen. Ježiši, tam byla i svíčička. Takhle. Aha. A to je strašně jako zdravý. To je solný svícen. Solný svícen. Takže až přijdete domů, zapálíte si svíčičku a dáte si lahvinku. Ne, tak to jste moc hodná, to bude nádherný večer. A košiček, tady máte košiček. No tak to je ideální, že tam mám v čem odníst. Tak to vám moc krát děkuju, opravdu. No a když už jsme byli u toho vašeho vdávání, tak vy jste taky prošla takovou zajímavou cestu, že jo? Vy jste pracovala v Kospolu, ale předtím ještě někde jinde. Kde jste to pracovala? Já jsem... Mototechně. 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 Já totiž jsem zachytil. No, ale... Já miloval mototechnu.
Protože před mototechnou stála vždycky ohromná fronta. Tam se prodávaly náhradní díly na auta, které ale neměly žádný. A byla tam ohromná fronta, mně se vždycky líbilo, jak jde rychle ta fronta. Protože nic neměli. Já přišel na řadu, řekl jsem Wartburg, brzdní destičky nejsou, a se sem šel ven. A víte, kde byl Wartburg, když teda jste tam chodil? Wartburg byl v Sokolovský. Přesně. Počkejte, tak vy víte, kde byly který auta, jo? No tak některý. Volha byla taky na Sokolovský. Volha. Kousek dál. A tam byl i dovoz na vozy, který není takzvaný jednorázový dovoz. To byly auta, které se sem normálně nevozily, neměly servis pro to. A to bylo Alfa Romeo, Mercedes, Ford. A já jsem tam... Tam jste byla vy, jo? Tam jsem dělala. Prosím vás, tak vy jste měla velmi dobrou klientelu. Měla, no. Třeba pana Spáleného, ten měl Alfa Romeo auto. Jo. No, červený. Víte obsah? Nevím, to už se napadá. Ale vy jste teda prodávala. Já jsem dělala odbyt na individuální dovoz. Na individuální dovoz. Tak. Tak, potom? Pak jste přešla? Tak jsem šla dělat do investic. Do investic. Začala jsem dělat inženýrskou činnost a to znamenalo, že jsem vlastně od investičního záměru až po tu kolaudaci prostě to připravovala. No, já jsem byla na podniku zahraničního obchodu. No a to byl ten Kospol? To byl Kospol, Muzo. Muzo? Muzo to dělalo počítače. No, počítače tomu říkali. Motokov, Kovo. To byla taková touha, napodobit maketu dělat, ale... No, takže jsem dělala tu inženýrskou činnost. Inženýrskou činnost? V podstatě celou dobu. No a pak, když skončil komunismus, tak? Tak jsem začala podnikat. Podnikat. Teď se dostaneme k tomu dalšímu, ale pak jste šla někam na casting, že jo? No, já tam měla takovýho zajímavého Barboro. Zákazníka. A ten vždycky chodil, on chodil právě na ty castingy. Aha. A říkal, prosím vás, proč nejdete na casting? No. Vás by brali, vy jste takovej typ, prostě štílej, oni mají ty kostýmy malý. Pozor, tam máme port. Vidíte? Ne, ten mikrofon, víte? Jo. Máme poslední. No a tak jsem si jako řekla, to zkusím. Mm-hmm. Zaregistrovala jsem se u jedné castingovky a za 3 neděle jsem točila pro Korejce reklamu na LG telefon. Pro koho? Pro Korejce. Jo, ale... pro Korejce. Pro Korejce. Já myslel, že to je nějaká firma Kurence. Nebo... Ne, já... Pro Korejce. Já špatně hovořím. Ne, to jste tak jako v tom... Takže jste točila první reklamu. A co to bylo? O čem to bylo? To bylo na telefon. No, ale o čem jako to bylo? To... Jako jenom se održela? Tam byla babička. Byla to rodinná sešlost z Vánoce. A vy jste si vzala... A já jsem si ho nevzala, ale bylo to všechno o tom telefonu. To byl super telefon, který měl 5 mikrofonů najednou prostě. Byla to novinka. A to byla vaše první reklama? To byla moje první reklama. Tam jsem hrála babičku, jak jinak, že jo? No, takovou tu reklamní, no to jsou o 30 už potom, že jo? Ale... A pak jste dělala další? A pak už jsem se začala prostě pohybovat. Chodila jsem na castingy, mě to hrozně bavilo. No a už jsem natočila celkem, myslím, za ty 3 roky 20 reklam asi. 20 reklam? No, Home Credit, pro Macy's, pro obchodní dům New Yorku. Macy's? Macy's. Jo. No. Ale oni to dělali další. V New Yorku, tady to točili? Tady to točili. Tady se točí hodně reklamy, protože je to tady levnější, že? Bofous, ale čili jste dělali takový, no tak to muselo být zajímavý, ne? Je to hodně zajímavý. A co ještě? Ještě? Co jsem ještě točila? No ten Home Credit, ten byl bezvadný, protože to běželo hodně v televizi. Ano, to se vám líbí, když to běží s váma hodně v televizi. Ne, ale... tak vidíte se ráda v televizi, ne? Ano, tak proč ne? No zítra budete mít hody úplně. Ne, tam... Ta reklama byla strašně vtipná, protože se vysílala na Vánoce a já jsem tam chytala vajíčka do košíčku. A kdybyste viděl, kolik vajíček bylo na zemi rozbitých, který jsem nechytla. Ale v těch prachách to tam nehraje roli. No a byla to legrace při tom natáčení, mně se to strašně líbilo. Prosím vás, můžu se zeptat, co tomu říká váš pan Choď? No tak podporuje vás to? Já si myslím, že je rád. Myslíte nebo víte? Myslím. Jo? Myslím. Protože my už jsme teďko spolu doma, že jo? Protože jsme oba senioři.
No jako a... předtím jste byli v práci, chcete říct. No jako sešli jsme se večer, že jo, byla pohodička, tak nějak a zase jsme ráno šli do práce. Ano, ano. No a teď jsme pořád spolu, ponorka. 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 A co, on blbne nebo co? Ne, neblbne. Vždycky chlap blbne. Ne, on neblbne, ale prostě já jsem spíš potřebovala mezi lidi. Jo, vy jste taková, jsem si všim, společenská. No, on je takovej trošku uzavřený a já jsem taková, jakoby, že ráda. Jo, mezi lidma. Mezi a pardon, můžu se zeptat, co on dělal? On, no teď je doma. No to vím. Ale měl stavební firmu. Stavební firmu, no ne, tak vy se znáte dlouho, vy jste spolu dlouho. My jsme se vlastně seznámili v práci přes ty investice. Přes ty investice. No a už jsme spolu 46 let. No tak to je krásný. A vydrželi jsme to, no. No tak to je krásný. No ale takže vy teda děláte ty reklamy. Vy dělám ty reklamy. Chodím jako modelka na líčení zralé pleti. Líčení zralé pleti. Do Make-up Institutu. A to jako si myslím, že je docela voříše, protože mladý děvče se nalíčí, prostě to se ani moc líčit nemusí. No. Ale my zralí ženy, jo. No ale vy máte pleť jak miminko. Já taky pečuju. Pečujete? Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Kolik hodin denně? No. No, na hodiny bych to neřekla, ale určitě ráno i večer. Ráno i večer. A proč večer? Večer se musíte odlíčit. No, odlíčit, no. Já vím, to je pro toho muže krutej moment. Se podívá pravdě do očí a jde si lehnout. Ne, ono to je asi tak, že manžel jde do ložnice a já jdu do té koupelny a já tam jsem vždycky určitě tak tu půl hodinku. Jo, čili on už spí, když... On už spí. Jo. Vy ho šetříte od nějakých šoků. Já ho šetřím a zase ráno se snažím stávat trošičku dřív. Dřív, aby vás už poznal v původní, jako. Tak to z toho hledu plná, to vás. Jsem. No. Jinak teda to chodím do toho Make-up Institutu. Ano. No a jinak mám strašně ráda přírodu. Počkejte, ještě než budete říkat koníčky. Důležitá věc je, vy jste vyhrála dáma roku 2019. Ano, já jsem dáma roku 2019. No. A jsem na to pyšná. A jak jste to vyhrála? No tak měli jsme soustředění. Měli jste soustředění. Jeli jsme. A kolik vás tam bylo? 12 finalistek. 12 finalistek. Předtím bylo víc, jo? No, a pak byl úzký výběr, těch 12. Úzký výběr. Byli jsme. A vy jste tam byla od prvního kola? Já tam byla od prvního kola, ale co se mi teda nelíbilo, musím říct, no, že tam bylo takový, bylo to soutěž o dámu roku 2019 České republiky, ale bylo tam rozpětí 33 let až 65. 33 a 65 je jako jedna váhová kategorie. Jedna kategorie. To je trošku teda opravdu... A já už jsem ale byla i za tím... Jo, za tím posledním, ale oni mě ještě vzali. Vzali, jo. No to jenom díky tomu, že vypadáte tak báječně. Doufám, že to tak bylo. Jste mě podvedla vzhledem. No ne, ale já bych chtěl vypadat taky dobře. Já vám poradím. Jo? Musíte pečovat. A to bych chtěla říct všem dámám. Že prostě... A vy jste přišla do přednášky rovnou. Řekněte to. No, chtěla bych všem dámám říct, že prostě musí pečovat, hydratovat a prostě opravdu ten věk přijímat tak, jak jde, ale tu péči si dát. Vy tomu říkáte, že se nakočičkujete. Nakočičím. Nakočičím. No, no. Takže já se nakocouřím. No ale víte, co je problém? Vy říkáte pečovat. Ale ono to zabere dost času. No půl hodinka večer, půl hodinka ráno. Tak rychle. No. Opravdu? No ono večer, když už je třeba půl dvanáctý a půl hodinka, tak se vám nechce. Ale dám to. No tak já si klidně jdu lehnout starý. Než bych se omlazoval na noc, hele, tam padnu jako dědek a ráno, mladejku. Ale vypadáte dobře. Na to, že po sebe nepečujete, jo. No. Na to! Jira Kameničková!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou buď za týden divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.